Rád bych vás pozval 27.5. na Peklák, kde proběhne Squadra Day. Bude tam určitě super program. Bude tam Bunny Hop Contest, Vipov Contest. Pro nějaký bližší informace sledujte sociály Joybike a Quaironu. A vidíme se tam. Bude se točit taky asi nějaký Bike O'Clock video, takže si to nenechte ujít. Zdar. Zdar. Ondro, prosím tě, hlídej si toho pejska, nebo budou štěňátka. Mami, čau.